Krnov Kostelec. O úterním večeru se místem prohnalo ničivé tornádo, které zničilo přes 40 střech, několik zahrad a polámalo desítky hektarů lesa. Větrný vír se vyřádil také na místním areálu jezdeckého klubu. Stáj přišla o střechu, koníci mají promočené seno a slámu. Jak přišlo tornádo, přišlo nám to přes stáj, zničilo nám to střechu. Vlastně i na stodole, kde jsme měli uskladněné seno, slámu. Přišli jsme tak vlastně o krmivo, o polistýlku pro koně, zničilo nám to střechu, že my se bereme s každou korunou a takhle je to pro nás doslova likvidační. O střechu nad hlavou přišlo 8 koní. Majitel neví, co nakonec bude se stájí a zvířaty. Jo, jsou to naši miláčci a to nás může víceméně zrujnovat, no, to, co se nám stalo. Nevíme, co s těma koníčkama bude, co s nima uděláme, no, pokusíme se dát do původního stavu, ale je to velký problém, no. Koně se v Kostelci zapsali už do dlouholeté historie. Klub funguje od roku 1986 jako nezisková organizace. Jezdit na koníky chodí děti, ale i dospělí. Chodí tady vlastně spousta lidí, ty koníčky máme ve výběhu, chodí tady děti, není problém kohokoliv povozit a vlastně k tomuto využít. Jsme jediný takový klub vlastně, co je tady v Krnově. No, no protože tady máme hezky a navíc na koních se vždycky vozím. No, protože je tak hezky a krásně klus a čvala. Pokud chcete pomoci postiženému klubu a koním, můžete využít kontaktní údaje, které vidíte na obrazovce. Majitel celkovou škodu na stajích odhadl přes 500 000 korun. Za televizi STA Radek Vráblík, Krnov.